je to tady! Pojďte se schovat! Náď! Ty natáčíš? Panča! Hej, už to začíná. Já to slyším už. Tak tady se nacházíme v sortovně, Hanča Panča má strach a tady dovažuje kde ženy malinky. sortují a pracují až do brzkých Ženy ranních hodin. pracují, Honza žere jahody. A hovno dělá. Malinký. Úplně normální. A ženy tady Jahodky. pracují s Ačkem do A bordel. brzkých ranních hodin a vydělávají těžké peníze. Hej, už to začíná. Už otoč. Náš flyboy. Dělají nějaké pozy. Hej, tyjo, kurně, já bych tam chtěla jít dole s tím foťákem. No to jsme stihli úplně tak. Ty brďo. Co to bylo? Kam jdeš? No? Pojďme natočit takové instruktážní video, jak se sortuje. No to bychom mohli. Úplně od prvopočátku, jak přijede Ty už auto. sortuješ, že? Ale jsou zhnilé jahody. Takhle se sortuje. Ano, tak se přesně sortuje. A ty jsou úžasné. Jo, můžeš to klidně prohlídnout a vyndat z toho ty blbosti. Ne. Tady je nějaká blbost, tu sníme. To sníme. Tady je taky nějaká blbost. Ty brďo! Ty brďo! Konec vole. světa. Ty brďo, fakt? Masakr! Máme zavřené okno všude? Ne. U nás v kotlíčku. Hej, to si děláš prdel, to jsou Bude kroupy! mokro. Dělej. A zavři všechny! A i u nás! Hej, ty brďo! Jak tam teče voda hned z toho okapu dolů. Jo. A máme po malinách ale teďko. Já Máme kroupu v po botě. malinách. No fakt? To se zmydlí total. Bylo toho maximálně těmostky. V tomto bílém domečku krásném bydlíme. Pohádkový. S tady tou krásnou ženou. Jasné. Jasné, můžeš. A becherovku, ne? Jasné, můžeš. To byla pusinka Vaškovi. Co ty, Haní, děláš, ukaž. Já? Já tady dovažu, aby tady bylo čísličko 5-5. Tady musí Tady. být 5, Teď je tady nějaká zmuta. Je tam 5-2-5. Je tam 5-2-5, tak ještě přidáme pár. Přidej. Přidám. Kyle, přidej. Chceš tam točit krouby, to je zajímavější, než tady dovažování. Ne. No a já jsem se nestihla ani namalovat, aby byla pěkná herecká hvězda. Ježišmarja, ukáž. Ty nemáš ani řasenku, Ani pane řasenku bože. Ani tu bych nechtěla No vyčistit po obědě. fuj. Po té pizze, co si skvěle uvařila. Je, pizza byla vynikající. To byla, a dělala ji Heďa. Ano, to jsem dělala já. Strčila do trouby. Celou se mi tam strčila. No jo. Hele, málo. No, ještě a pořád málo jak se máme. uklízí bedny, takhle se hážu tamhle dolů. Tak, teď si pojďme mražáku. A tady nic není. Tady je rybíček. Nic. Hanča pořád dívej, ona pořád jede. Hanča pořád maká. Zadarmo, Ona není zadarmo. jakoby. Ona maká prostě, protože ty nohy, miluje ty tuhle nohy, farmu. ty nohy, okay. Miluje nohu Monu. Ne, děti do prdele. No ale to takový jde, je to možné? No ještě, že nám ten András zavolal jako. Počkej, ano, András. Ne, to není András. Nějaká paní chce maliny. To je, kdo to je? No a zavřu. Já chci vidět, jak sem přijde. Hej, zákaznice, tak jo. Každou vezmu tady. Ona nevyleze z toho auta, na to je moc fajnová. No, tak se ukaž.
A tam ten velký bílý dům je Moni a Roje. A už jde pryč, už jde pryč. Neprodáme jí nic, jahody nemáme. Ještě furt je v autě. Ale počkej, odkud to vzala? Ahoj mami a tati. Pozdravím zde. Sebouka. Tak zdravím Vaška. Koho? Vaška zdravím. Koho? Toho tady Václava, No. toho tady postrádám a jeho hlavu. Ochlucha. Ochloch Vašek. Jo? Oba tahové délky. Tak já už jsem předala práci tady kolegyni PAE, takže teď zase instruktážní video. Aha. Slečno, co pak děláte? Doplňuji na přesné množství tyto panetky, Maliny. aby každá vážila přesně 350 gramů. Maliny. Hele, jdem se koupat, Já mám koupací oděv, ano. A to ještě nevíte, co mám pod tím. Oh. Ten Vašek se ale. No závidíš, co? Máš lepší. Já mám taky dobrou. Máš lepší. Já mám taky dobrou. Teď ona tam není vidět. Tam bys si filmovat. Já ti půjď, já tě natočím. Já už nemám co filmovat. Tebe. Je tam Víťa vevnitř. Fakt? Je tam, musíš to přiblížit, já ho vidím. To ho. nejde přiblížit právě. Ona mává dokonce. Kde? Já ho nevidím. Jo, už ho vidím, už ho vidím. Já bych tam chtěla přeběhnout. Přeběhni. Tak jo. Hej, tam jde zima, odsaď. Marťo, ty máš normálně nátělník. Proč No. máš nátělník, když je taková zima? Když jsi to nestačil oblec. No ty si ale tele. Honza jde lyžovat? Aha. Ano, a i hulečky. delím. Jedu na sjezd. Ne, to je na sjezd, tak bacha, to je něco jiného. To je Alberto Tomba. Tak ukáž. Jo, to skoro funguje na mé Rosignoli mám. Ukáž, jak jezdíš. Já? Ty máš tak kolena od sebe? Já umím tak No. a pak jezdím aj tak. Taky oblouk. Karvingový oblouk. Zabít se. Oj. Druhá zatáčka. Tak. A jak dojedu do A to cíle- jsou carvingy? Jo, jak dojedu to do jsou cíle, tak moniny? vždycky ukážu značku. Jo, počkej, ale tam žádná není, Honzi. Rozbím to tady. To jsou karvingy, ano. Jej.